Horečku mám, sestro. Moje úžeh. Úžeh ani slunko není. Upal, se tomu říká. Asi 30 stupňů, ne tak. Brně klid, no. Zůstal jsem v Brně, protože tady mě to baví. Mám tady rodinu, kámoše. Kdybych šel někam jinam, tak asi jako by to nebylo nejlepší, si myslím. Takže Brno je můj domov. I když to není nejlepší proježdění, ale cestovat musím, takže je to dobrý, vždycky někam jedu. Tam si zajezdím, pak přijedu sem, tady si odpočinu, zajezdím si tady v parčíku a pak zase někam jedu. Čau, takže jmenuji se Honza Minol, bydlím v Brně, Černého. Tohle je můj dům, můj byt. Tady je můj pejsek, Bruno. Brno. Bruno. Pouncuje. Čiž bordel, jo? Tady ložnice. Taková typická paneláková. Tohle miluje. Takže dneska půjdeme do skateparku do Juliánova a potom se přesuneme na Nový Sady, kde je úžasný skatepark rozkládací. A možná nějaký spoty uvidíme, ale dneska je moc velký vedro, takže asi ne. Jezdím sám. Třeba když nejsou prázdniny, tak jako jdu úplně sám. Kdo nejezdí? Většinou jsou v práci, ale jdu jezdit později, že? Ale to nevydržím doma celý den. Takže teď jsme v Juliánově ve skateparku. To je jeden ze dvou skateparků v Brně, kde se dá jezdit. Tady jezdíme každý den. Kámoši se tady potkávají. To je takový potkávací spot. Moc toho tu není jinýho. Ale je to sranda, je to takový na naučení dobrý. Dobrý povrch, bedínka, trubka. Dynamitka dobrá, je tady klid, je tady zeleno. Takže jaký mám rád skateboarding, jo? Takže spíš technicky, ale na všem, trubky, habičky, zítky, nějaký schody, všechno prostě. Ale nějaký, ať je to trošku kreativní a dá se na to koukat. Thank you.
že tahle bota na eBay stojí 400 až 600 dolarů, vyvolávací cena. Přišly mi jako limitovaná edice, zjistil jsem to, až jsem je takhle vojel. Dvoje, každý týden jedny. Zdravíme Langa. Takhle kačer pracuje v Brně. Spí. Jdeme se někam najest, co je tam? Jsi přepracoval. Dneska jo. Po tom Gyrosu teďka se nedá jezdit. Musíme si dát kafičko a pak půjdeme jezdit dál do parku. Kafičko? Kafičko v automatu. Takže jsme ve skateparku na Nových Sadech. Tady jezdíme téměř každý den. Moc lidí tu není, ale aspoň tady klid. Jak se tvůj život změnil po tom, co jsi si vzal svoji holku? Život se vůbec nezměnil, bylo to, zůstalo to úplně stejný, jak to bylo. Akorát je to lepší teďka. Vím, že se mám kam vrátit, je to takový klidnější, když někam jedu na tour. Mám manželku, je to v pohodě. Kašku, spal celý svět. Takže to byla moje 24. Čau.